Architektonický ateliér Velehradský se věnuje autorským projektům v celé České republice, ale i v zahraničí. Od urbanistických plánů přes studie, všechny stupně dokumentací až po autorský dozor. Mezi jejich projekty najdete například novou aulu Jihočeské univerzity nebo aulu s knihovnou pro Univerzitu obrany v Brně. Už 13 let ateliér Velehradský používá ve svojí projekční praxi technologie od Autodesku, nejvíce pak BIM software Autodesk Revit. Toto řešení totiž projektantům přináší spoustu výhod. Silně preferujeme projekty, které děláme kompletně. My se pohybujeme hodně ve veřejném sektoru, takže pro nás je velice podstatný jakoby mít vysokou efektivitu práce, což je věc, kterou nám ten BIM dává a který nám umožňuje být více a více konkurenceschopní. BIM technologie se používají s úspěchem nejen při novostavbách, ale i rekonstrukcích objektů a tam ještě s větším významem. Proto se společnost rozhodla rozšířit své portfolio služeb o tvorbu BIM modelů existujících staveb, která má za cíl zpřístupnit možnosti BIM technologií při rekonstrukcích objektu i jiným kolegům z branže. Vytvořili jsme nový tým, který jsme si nazvali interně tým digitalizace a jeho úkolem je čistě vytvářet tyto podklady pro ten BIM projekt. Je stvořen geodetem a stavařem, geodet zajišťuje sběr dat a skenování té budovy. Ten proces je, že budovu uskenujeme a potom tu mračnou budu přemodelujeme do toho BIM modelu. A ten BIM model vydáme v IFC formátu tak, aby byl nezávislý na platformě a každý ho mohl prostě použít ve svém BIM softwaru. Konkrétně tady v téhle budově jsme to sbírali zhruba 3 dny. A funguje to tak, že všechny ty stanoviska, tady jich bylo pro představu asi 320, tak je pak potřeba pospojovat vlastně do jednoho velkého budového mračna. Práci s hotovým modelem pak projektanti oceňují nejen kvůli úspoře času a nejen při projekční přípravě stavby. Každý, kdo se pohyboval v prostředí realizace, potvrdí, že problémy související s rekonstrukcí objektů se ve srovnání s novostavbou násobí. A digitalizace modelů před realizací tak dává ještě větší smysl. Já jsem totiž začínal dříve jako vidvide a chodil jsem po těch stavbách a sám jsem si ty věci odměřoval, což bylo naprosto strašně zdlouhavá, velmi nepřesná práce. Teďka, když já mám vlastně tu službu toho modelu, který mi načte ten geodet, tak já už vidím mračnou bodu a vidím ten objekt jakoby v celku. Úplně v těch kontextech těch věcí na sebe navazují. A já do toho mračnou bodu pak vkládám tu naši konstrukci. Je to v rychlosti té práce, přesnosti a v tom detailu, který máte těma bodama popsaný. Takže i tu chybovost v tom projektu vám to vlastně snižuje. Koordinace, hledání optimálního řešení, eliminace chyb a plynulost výstavby, to jsou mechanismy, kde BIM technologii dává ještě větší význam při rekonstruovaných objektech a šetří investorovi peníze. U rekonstrukcí více než kdy jindy platí, že precizní příprava je základem splnění požadavků investora na moderní provedení, optimální náklady rekonstrukce a ekonomické užívání objektu. Znamená to ovšem uvolnit daleko více prostředků do přípravy stavby, protože platí ve stavebnictví více než kde jinde, kdo je připraven, není zaskočen.